Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače a nebo na kanále Odyssey vás zdraví Vítek, vítejte při poslechu třetí závěrečné epizody trojdílného cyklu 10 let Majdanové kocoviny. Stručně zrekapituluju, co jsme slyšeli v druhém díle. Podíval jsem se na vyšetřování zabíjení na Majdanu, ke kterému, jak asi tušíme, nikdy ve skutečnosti nedošlo. Následně došlo ke změně moci v Kyjevě v únoru 2014. Podíval jsem se, jak si vedla přechodná vláda v březnu 2014, ale také jsem se zaměřil na zahraniční podporu Majdanu i této přechodné vlády. Podíval jsem se také na Izraelce, kteří trénovali vybrané jednotky Majdanu. 16. března 2014 přišlo referendum na Krymu. 6. dubna vyhlásili samostatnost Doněcká i Luhanská lidová republika. Vznikla nová národní garda, což byly původní krajně pravicové síly z praporu Azov, pravého sektoru, strany Svoboda a další. Ti pomáhali ukrajinské armádě a byli oficiálně vyzbrojení. První boje na východě. Duben, květen 2014. Dubna 2014 informovala agentura RIA Novosti o návštěvě šéfa CIA Johna Brennana v Kyjevě. Po jeho schůzkách s bezpečnostními šéfy bylo rozhodnuto o operaci ve Slaviansku. O den později pochybnosti o jeho návštěvě rozptýlil samotný Washington, který 14. dubna zprávu potvrdil. Bezprostředně potom ukrajinské ministerstvo vnitra vyhlásilo speciální operaci proti stoupencům federalismu ve východních oblastech Ukrajiny. Tato protiteroristická opatření proti separatistům na východě země doporučil sám šéf americké rozvědky. Poslanec ukrajinského parlamentu za komunistickou stranu Vladimír Golub tvrdil, že ukrajinská tajná služba SBU a CIA už úzce spolupracovali. Protiteroristická operace byla zahájena 15. dubna. Vypukly první potyčky. Vládní síly už brzy ráno zahájily palbu na záterasy u Slaviansku. Po těžkých bojích vládní jednotky ovládly letiště Kramatorsk asi 80 km severně od Doněcku. Tato operace vedla ale k prvním skutečným bojům, zvláště kdy ukrajinské jednotky začaly houfně přebíhat k separatistům. Jen o dva dny později, 17. dubna, se měli v Ženevě konat mírové rozhovory. Opravdu nebyl čas na vyhrocení situace. Kyjev ale odmítl zastavit útoky, jak oznámil ministr zahraničí Deščiča hned po podpisu, ačkoliv to bylo součástí dohody. Ženevská dohoda tak byla doslova neplatná ještě před zaschnutím Ingoustu. Mezitím NATO vyslalo lodě do Černého a Baltského moře a poslalo další stíhací letouny do pobaltských států, aby zvýšilo přítomnost NATO na ruských hranicích. Kromě toho bylo v Polsku umístěno několik stovek amerických vojáků. Bylo také zajímavé, jak to média na západě reflektovala. Běžné manévry Ruska byly označené za provokace. Ale o tom, zda by posílení vojsk NATO na ruských hranicích mohlo být Ruskem vnímané jako provokace, se nediskutovalo. Oděský masakr, 2. května 2014. Ráno 2. května zahájil Kyjev útok na Slaviansk. Jestliže dříve docházelo k potyčkám a přestřelkám, jejíž rozsah byl stále víceméně omezený, teď se jednalo o skutečnou vojenskou operaci. 2. května došlo také k tragédii, při které oficiálně zahynulo nejméně 48 civilistů. To bylo více oficiálně potvrzených mrtvých civilistů za jediný den, než kterýkoliv jiný den konfliktu. V 15 hodin se v Oděse sešli příznivci Majdanu spolu s fotbalovými fanoušky klubu Černomorec, Oděsa a Metalis Charkov. Mezi nimi byli i chuligáni známí jako Ultras. Na Ukrajině jsou Ultras známí svým násilím a otevřeným nacionalismem. Na pozadí fotbalového zápasu mezi kluby chtěli uspořádat pochod pod heslem Jednota Ukrajiny.
Jejich směrem se pohybovala skupina z Kulikova pole, kde mělo protimajdanovské hnutí stále své stanové městečko. Došlo ke střetům, při kterých umírali lidé. Když sympatizanti Majdanu spolu s Ultras a dalšími skupinami získali převahu, zahnali odpůrce Majdanu do budovy odborů, která následně vyhořela. Někteří majdanisté měli střelné zbraně, pistole. Sestřelovali odpůrce, kteří byli na střeše budovy odborů. A pak se to ještě vystupňovalo. Majdanisté vtrhli do budovy odborů. V domě byla slyšet střelba. Pak začal dům odborů hořet. Lidé vyskakovali z oken. Po chvíli přijeli hasiči, kteří evakuovali lidi z hořícího domu, ale venku na ně čekali majdanisté. Znovu byl slyšet hysterický křik. Policie jen přihlížela. Všichni, kdo se snažili dostat z hořícího domu ven, byli bestiálně zbití. Majdanisté obklíčili zraněné oběti, kterým se podařilo dostat z hořícího domu ven, a surově do nich kopali. Lékaři se tam báli chodit. Jeden zraněný byl v kritickém stavu s rozbitou hlavou. Majdanisté nenechali zraněné odejít, kroužili kolem nich a zpívali ukrajinskou hymnu. Nakonec byl dům odborů konečně vyklizený. Jeden vchod střežila policie. Na stěnách domů byla napsaná neonacistická hesla, okna byla rozbitá. Majdanisté ale stále neodešli, čekali, až bude dům zcela vyklizený. Nakonec majdanisté opustili Kulikovo pole. Hrůzné je také očité svědectví člověka, který byl v hořící budově odborů. Nejdřív jsme chtěli bojovat do posledního dechu jako 300 Spartanů. Pořád jsme si dělali legraci, že pravoslavové tady dostávají svůj Stalingrad. Pravoslavové je ukrajinské označení pro pravý sektor. Ale když jsme viděli, kolik jich vyběhlo z města s obušky a ocelovými trubkami, věděli... Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.